Dámy a pánové, zdravím vás, jsme Vrospartus a vítám vás u dalšího videa z mé oblíbené prvoválečné střílečky jménem Verden a v tuhle chvíli, než začneme bojovat v prvoválečném pekle, v těch nádherných zákopech, kde tlejí každou chvíli mrtvoly a samozřejmě probíhají tam krysy větší než Čivava, tak samozřejmě chci vám opravdu moc poděkovat za vaši podporu u minulé série, u minulého videa a samozřejmě k tomu, že jsme se dostali k 600 odběratelům. Opravdu vám moc děkuji za tohle číslo, jsem opravdu rád. Po nějakých 7 měsících aktivního natáčení, nepočítám starší věci, jak když jsem měl koronu, tak jsem samozřejmě se dostal na tohle číslo a jsem opravdu rád, že si mě podpořili v tomhle tom, co dělám. Což je opravdu fajn a opravdu si toho vážím. Jinak samozřejmě, proč natáčím video na tuhle hru a ne na Foxol? Chtěl jsem si udělat takovou menší pauzu, samozřejmě válka už tam končí a já mám v plánu se pak připojit k Vardenu. A samozřejmě tohle video z minulé, nebo spíš minulé video z téhle hry bylo strašně moc oblíbené na tomhle kanále. Byl tam samozřejmě jeden dislike, nevím proč tam sakra byl. Byl by dobrý nápad vždycky, když dáte dislike, napsat důvod, proč ho dáváte, aby věděl, co mám sakra zlepšit lidi. Prostě já jsem rád, když moje komunita dává nějaký feedback a pokud ten feedback je i kritika nebo negativní, že prostě to video se vám nelíbí, tak ho sakra napište. Já budu opravdu rád, víte, co to pro mě znamená, když dostanu negativní feedback. Já se na to kouknu a řeknu si wow, dobrý nápad, kámo, tak já to zlepším, třeba se to ujme. No a když mi tohle to napíšete a nebudete tam prostě dávat jenom dislike a třeba na začátku videa, tak je to velmi dokonalý pro mě, protože mě se to opravdu bude líbit. Ale nebudeme tady filozofovat dále, protože to by bylo opravdu nadlouho a rovnou se vydáme na frontu. Jinak samozřejmě chtěl jsem jednu věc říct, já vím, že to nebyl Enfield, vím, že to nebyl Enfield, ale on to popravdě Enfield byl. Totiž takový mini fakt, v minulém videu mi točil do komentářů psal člověk, že Enfield to nebyl a že jsem řekl blbost, tak popravdě Enfield to byl. Americká armáda měla totiž v první světové válce zbraň, která byla podobná Enfieldu, nebo spíš byla vyrobená z 1911, nebo prostě víte z čeho, prostě z té jejich pušky, která byla to Springfield, nevím, 1906. No a samozřejmě tahle ta puška byla potom přetvořena do Enfieldového systému, že měla dokonce i stejný výhled a tak dále, ale byl tady trošičku problém v tom, že samozřejmě tahle ta puška nebyla právě ten pravý Enfield, který se používal za první světové války a proto byl o hodně horší v některých ohledech. Samozřejmě jste tam desetinný zásobník. No a dámy a pánové, v tuhle chvíli se konečně nacházíme v první světové válce na zákopové frontě v roce 1914 na západní frontě. Tentokrát samozřejmě se podíváme na německou armádu, protože minule jsme se podívali právě na francouzskou a je dobrý nápad si ukázat také tu druhou stranu barikády. Samozřejmě v minulém videu, nebo spíš v minulých komentářích pod minulým videem se mě vlastně ptal někdo, proč vlastně nemůže používat lepší vybavení a já tam mám lepší zbraně a tak dále a on vlastně nemá jakou možnost si vlastně koupit lepší vybavení a nebo se kouknout na nějaké lepší pušky a tak dále. No tak mu ukážu vlastně, jak se tohle to dělá, pokud kouká na tohle video. Půjdeš do skladu, kde máš vlastně tady tenhle ten sklad, no a tady máš layout a pak si tady vybereš vlastně vybavení, které chceš. Musíš si to nejdřív koupit, musíš si nejdřív koupit druhý level, pak druhý level, nebo spíš třetí level a tím pádem už bys měl mít všechno pro sebe hotové. Samozřejmě v tuhle chvíli jsme vojáci, kteří mají možnost házet smoky, ale my v tuhle chvíli se na to nevyplatí, protože my vlastně, jo, my vlastně utočíme, takže hodíme si ten smoke, to znamená, že tady hodíme smoke pro naši obranu, tím pádem bychom měli mít lepší možnost útoku. No a samozřejmě bojujeme za Němce, to znamená, že máme karky. Karky jsou opravdu velmi dobré zbraně. Myslím, že tohle je typický Mauser, ten české výroby, to znamená, že, nebo spíš ten Mauser, ze kterého se pak vznikla vlastně naše česká puška, taková ta velmi zvámá, taky to CZ24, používáte ji dost v Enlisted, pokud jdete na východní frontě. No a tahle puška je velmi dobrá v tom ohledu, že má velmi dobré míření, je opravdu lehká a popravdě nevím, proč si na ní hodně lidí stěžuje, ale za mě je to dokonalá zbraň na zabíjení. Samozřejmě je lepší, rychlejší než obyčejná karka a to se vyplatí, protože samozřejmě lepší mít závěr, který střílí rychleji, nežli závěr, který střílí strašně pomalu. No jistě vidíme, tady máme nějaký Francouze, takže zabijeme. Víte, a granát, sakra! No jistě, když jsem umřel, to znamená, že vydáme se znova do útoku. Je to docela nečekaný, já jsem do něj střílel, nevím, proč jsem se vůbec nemohl trefit. Samozřejmě někdy se tohle stane, že vy prostě střílíte a netrefíte se, ale to neznamená nic lidi, tohle znamená vždycky jenom, že se mohlo stát nějaká chybička na serveru. Tady máme Němce, nebo spíš teda Francouze, takže jsme ho zastřelili a tím pádem jsme tady získáme ten zákop, což je pro nás velmi dobré. Samozřejmě bychom si měli dávat bacha na to, aby nám se nehodil zase někdo granát, protože granáty jsou fuj pro nás a tím pádem nechceme získat další smrt jen tak z ničeho nic, jako z ničeho nic. Tam máme Brita, tak ho zkusíme trefit na tu dálku. Netrefili jsme ho, to je docela škoda, protože samozřejmě teď nás může obejít a zneškodnit nás.
ale to nevadí, tam máme jednoho Belgičana, tak ho trefíme. Ano, povedlo se nám to, přibijeme si tu svoji nádhernou karku. No a počkáme si na to, až tady vyběhne další borec, aby jsme ho mohli zastřelit. Samozřejmě tady vidíme, že tam běhají, nás flankujou, to znamená, že zkusíme tady podpořit naše jednotky tím, že budeme přijat my také. A je docela dost na prd, že já se nemůžu s tou puškou trefit, tak je slabá. Myslím, že je dobrá, ale prostě v té střelbě to není tak efektivní. A tam máme jedno blbečka. Tady je druhý blbeček. Takže budeme střílet odsud, ať vidíme. A tam jsem někoho viděl, vykouká do hlavičku. To znamená, že abych mu měl rozstřelit tu jeho hlavičku, aby jsme měli konečně pokoj od něj. Tady střílí artilerie. Já si nabiju když tak jeden náboj navíc, protože samozřejmě může nám tady napěhnout jeden. A my bychom neměli dostatek munice, museli se přebíjet. To znamená, že dva náboje by teoreticky mohly teď stačit. Bereme si tady samozřejmě víc potom, ale teď není prioritou si nabít úplně pušku, protože tady na mě nenabíhá opravdu obrovská armáda. A zásah na tu dálku, ale nezabili jsme ho, to je škoda. Přebijeme tu pušku, nabíjí tam pořádně ten zásobník, ten klip, a ty by se měly být efektivnější pro tu střelbu. Samozřejmě vidíme tam jedno, tak ho zkusíme trefit. Headshot, paráda. Zastřelili jsme ho, což je parádní, dostali jsme i teamwork za to, že jsme jako týmová práce. Dostal do prdele přímo, do prdele bych to nechtěl dostat popravdě, to musí být bolestivý. A tam je pistolník, tam je nějaký generál, tak ho zkusíme trefit. Ano, zásah pořádnej, dostal to a my tady máme gaz. Počkej, my tady máme gaz, já tady žádný gaz nevidím, ale dobře. Jo, tady je gaz, ok, masku nahoru, masku nahoru, to se když tak dělá čtvrkou, to znamená, že když potřebujete gaz, zmáčknete čtyřku nahoře, pod F-kama samozřejmě a tím pádem můžete vzít si masku. Já jsem si ji teď tu lidský vzal, ale nestihl jsem se otočit, aby mě netrefil ten borec s tou puškou, který byl vzadu, což znamenalo moji smrt. Já si tady vemu tu gasovou pušku, masku, abych tady mohl bojovat, samozřejmě, když se to nadechnete, tak máte penalizaci na opravdu dlouho, to znamená, že doporučuju si tu masku nasadit co nejdřív. Hlavně kvůli tomu, že pokud nechcete bojovat právě tak neefektivně jako já potom, protože samozřejmě máte takovou tu masku, nevidíte tolik, ale zase to není tak hrozný, jako když se váš voják dusí prakticky celou bitvu do té doby, než neumře. A to popravdě jako reálně nechcete, abyste se furt dusili a furt jste neviděli to, co je před vámi. Samozřejmě, když jsem se ještě minule koukal pod komentářích, tak mě to někdo opravoval o tom, že Američani neměli Enfield a že jsem vlastně používal Springfield. Popravdě. Měl pravdu i neměl pravdu, totiž tahle ta puška, která se mě opravoval, že jako to není Enfield a takhle, tak ve skutečnosti Enfieldem je. Ale není to Enfield typického jako rázu, jako jste měli u britské armády, kanadské armády, australské armády a tak dále a tak dále. Ale je to prostě jakoby puška, která je stavená na Enfieldu. Bohužel tahle ta puška je stavená totiž na Springfieldovém Enfieldu, což znamená, že je vlastně postavená v těle Springfieldu, ale bohužel jediný jakoby možnost, jak se tahle ta puška jmenovala Enfield, že měla rozšířený zásobník a hlavně také lepší mířidla. To znamená, že samozřejmě oni to pojmenovali Enfield, ale byl to vlastně Springfield, který měl lepší komoru, to znamená, že tam mohli nasadit až 6 nábojů a bylo u něj standardem, že vojáci, kteří ho používali, měli řečeno, že by tam měli naládovat 5 nábojů v klipu a samozřejmě jeden náboj ještě samozřejmě navíc do komory. To se dělá obecně i v dnešní době, pokud jdete třeba Tarkov, tak víte, že pokud máte třeba pistoli, tak vy do ní můžete naládovat víc nábojů a třeba když máte prostě typickou pistolku Makarov, tak ona má normálně třeba, já nevím, 10 nábojů, už to vlastně nevím, kolik to má, myslím, že 9 by to mělo mít, ten malinký Makarov a tím pádem vy tam nabijete opravdu třeba náboj navíc do komory a tím pádem budete mít 9 nábojů, což je podle mě opravdu lepší, než mít prostě jenom ten základ, protože samozřejmě jeden náboj navíc nikdy nevíte, co vám může zachránit. Může vám zachránit vaši prděl, vaši nohu a samozřejmě váš život. Tam je ten blbeček. Tam je další blbeček. Kdo tam jich nabíjá na mě. Zásah. Zásah. Nebyl zásah, ale přebijeme si tu pušku, protože samozřejmě pro jistotu. Nikdy nevíte, co vám může stát. Minule tady jsme dostali tam ty dva, co tady jen probíhali v tom plynu. To bylo dokonalý teda podle mě. Podle mě se mi tohle povedlo. A tam jeden. Zásah mrtvej. Nadechneme se, máme možnost dýchání. Zásah, ale nezabil jsem ho, zabil ho někdo jiný, což je trošičku problém, ale nevadí. Tam je nám skáču do toho zákopu. Kde byl další? Tady je, OK, tady je. Jo, jeho nemrychle honci. A v Tulsku jsme zabili 2 nebo 4, já jsem nepočítal správně. No, ale samozřejmě prohráli jsme. Nevadí lidi, nevadí, jdeme zase do akce. Jinak samozřejmě děkuji vám ještě za vaši podporu minulý série Foxhole. Samozřejmě, jak jsem říkal, tak pokud dáte někdy dislike pod mé video, doporučuji, abyste mi fakt napsali názor na to, proč jste vlastně dali dislike. Já si to fakt jako budu vážit, popravdě je to pro mě dost důležitá věc. Já si vážím totiž obecně mý komunity a pokud mi někdo napíše dislike a dá pak odběr, tak jakoby já chci vědět, proč dal ten odběr, abych prostě věděl, co jsem udělal.
udělal špatně, že pak se cítím úplně blbě. Já jsem jak Fiola v tomhle tom. No nic, budeme se tady náboje. Přebijeme si nějaký zásobníky. No a vydáme se zase tady zpátky. Tohle je nejvíc smrtelná frontová linie popravdě. Takže bych si tady dal vacha a dostal jsem to, jak jsem to řekl, tak jsem rovnou dostal kulku, co znamená, že samozřejmě umřeli jsme. Musím tady bacha, já bych tady hodil nějaký ten plyn, aby naši vojáci mohli tady běhat kompletně v pohodě, ale samozřejmě tohle to není zbytečný, v tuhle tam pro nás to je zbytečný. A tím pádem bychom měli tady počkat a vidíte už je tamhle. Ale zabil nás, což znamená, že v tuhle chvíli umíráme v bolestivé smrti. Je to docela problém, že samozřejmě oni nám tady nemůžou tady tohle obsadit a můžou na to obsadit, proto bych se přesunul na tu druhou frontu, kde samozřejmě se boje lépe. Tohle místě můžete střílet dokonale, popravdě to dokonalé místo na střílení, ale musíte tam opravdu hodně často sklopit hlavu, aby vás nic netrefilo. Je to velmi dobré pro vás, popravdě nejlepší možnost, jak v téhle z té části přežít. Samozřejmě můžete si sednout sem, tím pádem budete mít efektivnější možnost tady ještě žít. A vidíte, tamhle střílí po nás někdo, takže skryjeme tu hlavičku naši krásnou a budeme střílet takhle, kdyby se někdo objevil, tak to přímo od nás dostane. Tam je blbeček, ano, dostal jednu ránu, paráda, takže vykoukneme, ať víme o situaci, tady je. Já jsem viděl to blbečka, že tam je, že tam je ten hovado, je tam! A yes, zasáhl jsem ho, přebíj ten klip, přebíj to tam, lásko, přebíj to, máme to tam nabitý, pořádně naplněný zásobník komůrku, ou, oh. A dostal jsem zásah, což je docela smrtelná rána, ale nevadí, popravdě se může stát. Tuhle tu chvíli samozřejmě umřeli jsme, nevadí, ale můžeme teď chvíli si zase útoku, samozřejmě spawneme se. Jedna výhoda v téhle válce je to, že vlastně ztratí to vybavení a vlastně v první se té válce ty zbraně nikdo nezbíral, tohle není Foxhole. Třeba to, že ve Foxhole mě za to furtčně zjavávají, že prostě ztratím vybavení. No ale popravdě ve válce reálně se vybavení neřešilo, protože to byla taková zbraň, která byla nejlevnější na toho vojáka a popravdě jako všichni dostávali stejně pušku v reálně, jenom jakoby jednu. K tomu dostali nějaký klipy, které byly velmi jednoduché sebrat. Ty vybavení si nechají zničit ten flank, no to mě poser, my ztratíme ještě flank kvůli ním. Tak, kluci jsme umřeli, ale zabili jsme tři týpky, což je docela nice. Já si tady vemu asi jinou pušku, mám tady gever, tohle je najmání karabina, ale karabinu si nechám, protože samozřejmě tady můžu si vzít tenhle ten gever. Já bych vám ukázal rád, že tenhle ten gever je popravdě o hodně lepší v některých ohledech. A to v ohledu tom, že klasický gever, tak je tenhle ten typický velký gever. A ten má výhodu v tom, že má sakramentsky dobré mířidla pro moji akci! Tady hodil granát někdo rovnou na spawn, co se nestydíte ničit nás takhle na spawnu, to je jako když jenom War Thunder, prostě normálně nám s tou nepustí na spawn, popravdě. I když si říkám, že vlastně to bylo dost krutý, co jsem dělal já obecně, potom jsem tam na ně vždycky házel bomby a nechal jsem tam rozbušku na 10 sekund a potom to bouchlo, když se právě objevily tanky po 10 sekundách respawnu. No jsme do útoku za zpátky. Rychle to máme teda obklikou, aby jsme mohli bojovat zase o tuhle část frakce, část bitevního pole. No a budeme dávat bacha, aby nás nikdo nezasáhl. Samozřejmě tahle puška Giver je o hodně někdy lepší než ty původní karky, popravdě. Ne v tom, že by byla nějaké to, ale má lepší velocity a má rychlejší přebíjení. Ta minometná svině jedna! No nic, tohle nám zabil Kroll Karlo, nebo spíš Kroll Karlo, nebo Kroll Karo, což je docela zajímavý jméno. A určitě byl nějaký Polák nebo Litevec, ale v Tulicky samozřejmě získali jsme plamenometříka. A tam máme Brita. OK, hoši, tam vás je. Tam vás je vyhovada. Tady máme dalšího, no tak to z mě poser, tyvo. Tady to ztratíme, ten zákop. My tohle ztratíme. A to my nepotřebujeme. Pojď na ten zásah, pojď na hlavičku. Já Hans, já. I kill him. No jsme během tady zásobník do se do klipu. Jinak tahle puška měla nevýhodu v tom, že vlastně její náboje nebyly špičatý, jo. Tahle se používal totiž takový atypický náboj, který se používal hlavně ještě za před první světovou válkou. A to je právě takový ten náboj, který je do kulata. A spíš připomíná dost Parabellum, popravdě jako dost, nebo takový náboj, který používá taková ta puška, která je dost zácná, nebo spíš jako používají hodně ruský komando, já nevím, jak se to jmenuje, ale vidím, že tady má i Stalker a je to dost využívaná zbraň ve Stalkerovi. Pokud chcete být potichu, je hodně poddimenzovaná, to znamená, že střílí docela efektivně, má průbojnost jako AKčko, AKM, no a tím pádem je docela efektivní. Ale já už teď vím, jak se to jmenuje, BZP, něco takového, nebo BZBBčko, BZVPčko, já už vlastně nevím, nevím vůbec, jak se to jmenuje, prostě nepamatuji si ten název, ale určitě víte co, je to taková zbraň, která střílí devítky, opravdu dost velmi efektivní devítky, a když se kouknete ty náboje, tak je to úplně podobný, ne, počkej, tohle to střílí, když pičatý, ok, tak co to melu za ovadiny, tak to asi bude tam ta jiná, ta mauzrovka, to bude ten původní mauzer, ty vole, já jsem taky blbeček, no jistá, jistě, že vyjeme pušku. A my jsme umřeli, sakra, no nic, tu lidsky spawneme se.
spawn a jdeme do akce. Jinak samozřejmě doufám, že se vám včerejší video líbilo, teda dnešní video, nebo příště včerejší. Já to dneska točím před to začím, takže všichni víte, jak točím jako videa. Doufám, že se vám líbil teda pohled na medika, jak funguje medik, jak vlastně bojovat jako medik. A samozřejmě, jestli mi tam někdo řekne, že jsem jako nejhorší medik, ano, jsem ten nejhorší medik. Samozřejmě v tuhle skvěle jdeme do akce, warning, a samozřejmě co čekáte, hraju Foxhole vlastně 7 dní. Tak, ale tady spawn a jdeme do akce. A tím pádem bychom měli mít tady možnost zase střílet. A tam je pryč, dostal pěkně hetku. Tohle bylo úplně nádherný zásah, to bylo kruto přijít. Kde se tam sakra ty bitská svině vzal normálně? Tohle to je úplně nechutný, jak oni se najednou objevějí a vy je nevidíte a pak se najednou objeví ten Brit s čajíčkem v ruce a pistolkou a dokáže zabít na jednu ránu. To je tak nechutná scéna tady. No nic, máme tady aspoň ty náboje, jdeme do akce. Samozřejmě máme tady gaz, což já se mu vyhnu. Když tady bys to má se taky mohl proběhnout normálně, ale holt, já jsem padavka, nechci ztratit moji viditelnost, nechci ztratit prakticky všechno, abych tady mohl bojovat lépe. To znamená, že já tady mám headshot, ne, to nebyl headshot, ale byl to možná u headshotu. Podobný headshotu. Tak budeme krýt se za toho dostat kamení, nebo co jsem kus dřeva. Dostal jsem ránu, odkud jsem dostal ránu, tamhle jsou. No mají, oni nám dobývají ten zákop, to je kruté, no mají, tohle to je problém. Já bych si tady měl vzít spíš tu pistoli, kterou tady mám, protože samozřejmě ta pistole by se v celku hodila, když budou na nás nabíhat v každém plně velikánském družstvu a tím pádem dokážou zničit. By byl dobrý fakt nápad tady mít právě proti ním ten jakoby základní na spawn. Znamená, že já tady vemu tohle. Pavneme se tady, vydám se zase do frontu. Jump a samozřejmě vezmeme to teda okolo, kdy budeme moc střílet tou pistolí, ale bych si někam zalezl a střílel lépe, protože samozřejmě teď máme tady trošičku lepší ten KDA, ale prostě co se dá dělat, hele, tady máme jedno German, nebo spíš tady máme jedno Brita, takže zůstáváme tady, když se měli mít ty sandbagy, což je docela cool pro mě, a plamenometříka nám zabili, což je docela smutný, ale co se dá dělat, tam je hele, tam máme ty hovada skurvený, tak pojďte, ale tam máme dalšího, jsem viděl, tam je, že tam ten bastard v tom zákopu je. Přebít a tam je. Trošičku pokropíme. Ať jenom ví, že tady nemá chodit. No, jako, není to jeho, rozhodnutí sem pak jít. Ale co víme, tak vždycky ty pistole, když po něm vykropíte 4 náboje, tak si voják nebo iracionální člověk řekne, tak sem nejdu. Jeden. Do prdele, střílej! No nic, trfili jsme ho, paráda, zabili jsme jednoho na 10 nábojů, plejtvání jak hadr, ale co se dá dělat? No ale nevadí, lepší vyplatit 10 nábojů, než život, který stojí vlastně prakticky víc. Přitelci pistole reálně vycvičí bojáka, živit ho, klotit ho a prostě jako obecně mu dávat ty vybavení je reálně někdy dražší, než ta jedna pistole, kterou můžete vyrobit i hned. Vidíte tam kus železa lidí, je to jenom posraný kus železa, ale to maso, který umře, je někdy dražší, než ta jedna podělaná pistole. Znamená, pokud dostáte nějakou high tušku z první světové války nebo prostě kart. OK, tak tohle bylo sakra co, na co jsem to šlápl, to byl granát, no mě týpek odpal brokovnici a já se pohnul takhle, to normálně se mi ještě nestalo, tak spawn, já bych tady hodil na náš spawn pěkně granát, takhle minometný, že bych tady hodil smoky, ať můžeme tady pěkně se pak krýt za ty smoky, které budou tady házený, to znamená, že takhle bychom mohli mít efektivnější tady možnost přežití, protože samozřejmě když sem skočíme, tak my budeme mít právě výhodu tady v tomhle tom, hele, tady byl. Trošičku, hoši kurva, no nic tady můžeme zabít, pojď ho nevím rychle přebít tu pušku, přebít ten náboj, přebít tu malou trochu, ne do prdele, gás mě trefil, nebo co mě to trefilo, vypadá to, že mě netrefila ani puška, ale spíš granát, což je popravdě dost brutální, ale nevadí. Smoke tady máme jeden, to znamená, že jsem hodil takhle, aby naši vojáci mohli tady probíhávat a tím pádem se krýt v těch smokeových jako částech, ale vidíte to, máme opravdu docela dobrý KDA popravdě, na první světovou válku, kde umíráte na jednu hránu, tohle není vlastně Red Orchestra, kdyby to byla Red Orchestra, máme tady ajíčko, máme 100 killů, ale hold, tohle není Red Orchestra, máme tady jenom typický hráče, to znamená, že samozřejmě můžu nakopat prděl pěkně, a po té době, co to bylo na Epiku zadarmo, jo, nakopávám vám dost prděl, takže ale tady máme dalšího jednoho Brita. Tady jich je. Střílejte ty hovada skurvený, ne? No nic, no mají. Tady máme hráče a on nic ne... Jo, on je mrtvej. Aha, on mi umírá tam voják vedle mě, já jsem se že živej. No nic, tady si přebijeme teda. Musíme si tady vzít našeho reloadníka, pěkně to bude chvilku trvat, protože tady máme personality, kvůli tomu, že máme méně vojáků nežli oni, to znamená, že
docela dost teď tenhle blbeček tady mate totálně, to je úplně nechutný, jak on tady mate, protože vy si říkáte, jak tě může mít mást, no protože když je mrtvej, tak já si myslím, že není mrtvej a tím pádem mě docela dost mate ten blbeček. Takhle, tady máme tohle, hodili nám ten smoke, to znamená, že jsou efektivnější teď. Pojď, ale pěkně dostal, dostal jsem já assist, za co, když jsem ho zabil. Normálně tohle bylo hnusný, když jsem ho zabíjel, úplně v pohodě dostal kulky dvě ode mě. Normálně tohle to je nechutný, když já jsem ho zabil reálně a on mi řekne, dal si kill assist, kámo. Nedal jsem kill assist, já ho reálně potlačil a zastřelil. Tak, tuhle skrýme teda na spawning. Vidíte v tuhle skrý, že tady please switch end the fraction, protože samozřejmě máme tady overpowered. A jdeme do útoku, to znamená, že já bych si mohl vzít tu pušku, ale radši, já se vám tu pušku, protože samozřejmě popravdě tady by se hodila v celku víc, než ta pistole, ale co já vím, třeba se to osvědčí. Hodíme tady smoke, jeden smoke screen, ať můžeme probíhat tady, samozřejmě to je docela dobrá výhoda, by jsme mohli používat tady smoky. Zásah, zásah, tam je kulomet, no nic, tak tam je kulomet. To znamená, že já si přebiju. Ano, vlastně tahle pistole nemůže přebíjet. To je docela naprč, že vlastně nemůžete přebíjet tohle s tou pistolí tak, jako by jste mohli normálně, protože tahle pistol musíte vyhodit celý magazín, což popravdě se není dobrý nápad dělat, protože samozřejmě ztratíte náboje. 7 nábojů je docela dost popravdě v téhle hře. Tak, zásah mrtvej. Přebijeme, přebijeme tam, až budu mít. Tak, přebij to, prosím tě, ať mám nějaký náboje navíc. Tady je můj jeden, tenhle vlastně smoke je dobrá věc, protože jsme tady udělali krásný smokeový zdi a tím pádem Němci, nebo spíš teda já, Francouzi a Britové, musí tady trošičku organizovaněji bojovat. To znamená, že já půjdu tady do zákopu, vylezu si tady nahoře, pěkně tady, a budu tady kropit je z boku jako minule. Taková pořádná taktika pro lidi, kteří to hrajou poprvé. Tak, tady jeden, stal ránu ode mě, parádní. Můžeme hodit další smoke screen? Nemůžeme. Ale tady jeden plamenometčík, paráda. Plamenometčíci jsou docela na hovno pro mě, takže budeme se tady krýtit lépe. A zásah! Ale on má, co to tam bylo, sakra? To tam byl těžký kulomet nebo co? Ale nebudeme to řešit prostě. Nebudeme to řešit, protože tohle je úplně k smíchu někdy. Takže spawn. Máme tu pušku, znamená, že máme efektivnější bojovou nadálku, ale všichni víme, že to není efektivní, protože samozřejmě máme jenom tu jeden náboj, ale co my víme? Ale tady je jeden, že tady je Brit. Co to duha je? Bylo. Duha je, teď je střílím. No nic, přebíj to. Co to bylo, když se mě trefoval úplně v pohodě? Já si říkám, že ta hra je někde rozbitá. Tak, tady si sedeme, OK, tam máme jedno. Borce, vidíte ho? Tam je v dáli. Ta karka je nepřesná, úplně přesně. To je ten důvod, proč nepoužívám někdy karabiny. Takhle, tam máme jedno. Tady je. Headshot, paráda. Kde je další? Tam jsem jednou viděl. A já mám náboje, zkusíme vstřít ten jeden. Ne, přebíj to. Přebíj to. Dělej, přebíjej. Já můžu zabít toho lubečka, ať se přibíží. Tady je. Tam jsou, už jdou k nám. A dostal jsem headshot, paráda, zabili mě, ale zabil jsem dva týpky, což je podle mě cool. Kdybych zabil i víc, ale jestli se mohli všimnout, tak trošičku hra nezareagovala na to, že jsem střílel. Jako fakt reálně chybička trošičku. Servery, prosím vás, to zatím, že ta hra je tak stará už, ale hold, stává se. Jeden. Druhej. Mrtvej, paráda, zabili jsme jich pár. Přesuneme se sem. A tam byl velitel. No nic, zabil nás tady Ritu a V2 dokonce. Ale stane se, že nás tady někdo zastřelil. Jdeme se, spawneme se. Hodíme tady další smoke. Hodíme ho právě kamarádům, tamhle na boku. To znamená, že tady pěkně smoukáč jeden. Do prdele, no tak to jsem si nevšiml, že tam bude střelec. Asi mě trefil sniper v tuhle chvíli. Ale co se dá dělat, lidi, co se dá dělat. Spawneme se na spawningu tady. Proč mě to spadlo až tady? A okej. Okay. Tak využijeme tady tyhle situace, hodíme si sem smoky. Další smoky se vždycky hodí. Opravdu někdy opravdu dost. A hodili jsme smoke, tam máme týpky. Headshot. Nadechni se, kámo, nadechni se. A vystřel. Jeden. Jo, zásah, zásah. Nezasáhl jsem se ho, ale škoda.
My musíme fallbackovat, ale to nezáleží už na nás lidi, že v tuhle chvíli nám to nebude vadit moc. Jinak samozřejmě, když na to koukám, tak jsem přemýšlel, že bych si koupil normálně Rust, protože samozřejmě já jsem koukal na tyhle hry, když jsem hrával Rust a takové hry, tak bych jako celku si ho mohl si pořídit a natočit to herní sérii. Když tak mi řekněte, mě by to celku zajímalo, jako pokud bude nějaký herní sucho, tak bych mohl vytáhnout Mountain Blade, protože to je moje oblíbená herní série. Mountain Blade prostě miluju, to moje věc, kvůli. Nic jako když hrajete Minecraft, prostě je to taková věc, kterou milujete ze všeho nejvíc, takže ale. Přibím to? Ne, do prděle! Tady byl ten blbeček, jeden zasranej. Tak v tuhle jsem umřel, ale nevadí, nevadí. Jdeme se tady spawnout a samozřejmě ještě jedna věc mě napadla, co jsem si četl v komentářích. A jak tam bylo řečeno, tak něco jako francouzský lehký kulomet, nebo cože tam bylo lehký. No já jsem ho bral jako těžký, protože samozřejmě popravdě on reálně těžký je. Držili jste to v ruce? Já ano, já jsem to držel v ruce na předváděžce staré zbraní z první světové války, co tady byla v Praze. A musím říct jako, že reálně je to těžký jako hovado. Normálně to váží 5 kg nebo 6 a popravdě jako pokud k tomu řekne lehký kulomet. Ha! To bych mohl říct MGčko, že je lehký kulomet. Tak tam mám jedno. Jdeme si hoří. Já dám ten granát, to je tak naprč, že vlastně první světové válce nedofasovali si tolik granátů a museli jste mít vlastně granátčníky, protože samozřejmě první světová válka byla dost zastaralá v tomhle tom a v druhé světové válce dostával každý granát, ale jenom na ruský frontě ne. No a samozřejmě tohle je teda remíza, já vám moc děkuju, že jste dokoukali video až do konce a rozloučím se pro tohle video s vámi. Takže pokud se vám líbilo, samozřejmě zanechte like, nebo taky se sdílením a komentářem. Samozřejmě pokud se vám něco nelíbilo, napište komentář, klidně dejte dislike, ale napište ten komentář, co se vám nelíbilo, jak říkám, a samozřejmě v popisku budete mít nějaké odkazy a pokud se vám líbí můj content, nezapomeňte na odběr a kliknout na zvoneček. No a to je všechno bastardi, já se vám loučím a uvidíme se u dalšího videa. Samozřejmě chtěl jsem jednu věc říct, trošičku jsem teď pozastavil streamy, hlavně kvůli tomu, že jsem dostal injekci očkování a popravdě se mi moc točit nechtělo a bylo to dost jako na prd a to znamená, že v tuhle chvíli jsme tady získali i casualties, ztratili jsme casualties, oni získali casualties a vyhrávají stále. Nějak tohle ten war je taková věc, kde právě jakoby získáváte potom XPčka víc navíc a takhle. Ale to je tam všechno lidi, já se vám loučím a uvidíme se u dalšího videa buď z Verdenu, anebo z Foxhole, ale viděl bych to na Verden, protože samozřejmě tady by mohlo být dost akce.